tady během týdne je vždycky jeden den, kde je poměrně hezky. A ten den je dneska, takže jdu do Southampton Common. Úplně 2 hodiny od toho, co jsem řekl, že je tady hezky, teď tady doslně prší. V Anglii se to počasí mění fakt pořád. Každopádně zpátky na začátek videa. Southampton Common je park, který je vzdálený už od centra, ale pořád se ho dá dojít a je to tady krásný, prostě většinou tady nikdo není. Máte tady klid a tenhle krásný výhled a můžete tady sedět, dělat něco na počítači nebo si číst knížku. Mimochodem, shoutoutu paní profesorka na češtinu z Gimplu, protože díky ní čtu jenom samý dobrý knížky a Zabiják patří mezi ty top knížky, určitě doporučuju. Je čtvrtek a to znamená, že končí druhý týden školy. Vlastně třetí, pokud člověk chce brát ten welcome week. A zatím je to celkem v pohodě, všechno stíhám, ale od příštího týdne budeme natáčet filmy, za který potom vlastně budeme dostávat známky. A budeme psát eseje, musíme napsat 3 eseje na každý ten předmět. Tady vlastně mám 3 předměty, mám v pondělí mám film a historii filmu, potom v úterý mám praktické části, natáčení a v pátek mám potom postprodukci. A na každý tady ten předmět musím natočit jeden film, což je asi skupinová práce a potom samostatná práce je napsat esej. Ta esej má být asi 1500 slov, což jsou nějaký 3 stránky, což není zas tak těžký, ale musím to napsat v angličtině a musí to být hodně odborný, takže to zabere nějaký čas. A na tohle všechno máme asi 2 měsíce a odezdáváme to někdy zhruba v prosinci. Jinými slovy, je tady pořád co dělat, není to tak, že bych se třeba flákal nebo že bych se nějak nudil, což je asi dobře, protože když člověk něco dělá, tak nemusí přemýšlet nad ostatníma věcma. Už jsem tady přece jenom nějakou dobu a pomalu si vlastně začínám uvědomovat, že to nejsou prázdniny, není to dovolená. Není to tak, že by jsem se za týden vrátil zpátky. Vracím se zpátky až za 2 měsíce a je tohle úplně jakoby nová část mýho života. Člověk má takový chvíle, kdy si řekne, jo, dneska bych rád byl s rodinou doma na večeři, nebo vidí na Instagramu, jak jsou kámoši na party a říká si, jo, tak dneska bych rád viděl tohodle a tohodle, dneska bych tam rád s něma byl a vlastně nemůže. A díky tomu, že tady pořád něco dělám, že se nenudím, že musím pořád na něčem přemýšlet, tak aspoň nemusím přemýšlet na tady tímhle a je to pro mě potom jednodušší. Ale je to prostě tak v tom životě, když jedna věc končí, tak druhá začíná. Mně dlouho trvalo, než jsem se nějak vyrovnal s tím, že už vlastně nikdy nepůjdu na Gimple. Že vlastně už nikdy neuvidím ty lidi, už nikdy nebudeme ve třídě spolu. A dlouho mi to trvalo, než jsem to vlastně dokázal pochopit, že teď začíná něco úplně novýho. Ale ve finále jsem si uvědomil, že to není zase tak strašného, že pořád ty lidi, který chci vidět, uvidím. Kdykoliv se vrátím zpátky do Čech, tak s těma lidma můžu jít ven. Vlastně o nic nepřicházím a naopak dostávám obrovskou zkušenost tím, že jsem tady v Anglii. Jako jo, člověku se stýská a je to asi normální, ale díky tomu fakt mám možnost přemýšlet nad tím, jak ta Anglie je důležitá. Co mi to dá, co mi to vezme, ale myslím si, že ty výhody toho být tady jsou mnohem větší než ty nevýhody. Podle mě je strašně důležitý nezapomínat na lidi. Nezapomínat na svoje kamarády, nezapomínat na lidi, který jste znali, protože právě ty lidi a ty kamarádi vás většinou dostali tam, kde jste teď. Nějak vlastně tvořili tu vaši cestu a vy jste se dostali až tady do tohohle bodu, v podstatě díky nim. A tohle věc, kterou jsem si vlastně uvědomil až v Anglii, kdy ty kamarády okolo sebe nemám. A je strašně moc kamarádů, s kterými jsem se bavil a pak jsem se s nimi přestal bavit. Nebo jsou lidi, na který jsem v průběhu těch let prostě zapomněl, už se nevídáme, už se vlastně neznáme. A ve finále to člověku strašně líto, že ty lidi už vlastně nejsou v jeho životě. Ale je to prostě tak, tak to chodí, jak jsem říkal, něco končí, něco začíná. Jedny dveře se zavřou, otevřou se další. Ale pokud člověk bude zůstávat v kontaktu s těma lidma a bude se chtít s těma lidma potom vidět, tak se s těma uvidí. A v tohle přesně jakoby věřím, že až přejdu zpátky do Čech, tak zase ty lidi uvidím a zase půjdeme ven. Ale jinak je to v Anglii super, ta země je krásná. Pomalu přichází podzim, který je v Anglii úplně kouzelný, takže na ten se hodně těším. A potom zima a potom jedu domů. Takže to není za takovou dobu. Jinak tady začíná být už poměrně zima, je asi 5 večer a moje GoPro se mi pomalu vybíjí. Takže já to tady nějak zbalím a půjdu domů pomalu.
Jinak se mi snad povedlo vyřešit ten problém s tím audiem, jak na minulém videu, tam byl strašně ten vítr, tak jsem si koupil tady tuhle molitanovou věc přes GoPro. A díky tomu by to audio mělo být snad lepší, tak uvidíme, jaký to bude. Ještě vlastně tímhle celým bych chtěl říct, že pokud kdokoliv z vás bude někdy chtět se přijet podívat do Anglie a chtěl by se přijet podívat do Southamptonu, tak mi napište a budu rád, když se uvidíme. Abych nekončil tohle video tak depresivně, tak si ještě užijte výhled na tenhle park a vidíme se u dalšího videa. Čau.